Zdar! Já vás vítám u takové minisérie na hry Bad Dream. Každý ten sen se jmenuje jinak, teď máme Butcher, údajně to je teda první sen. Zatím je jich pět, nevím, jestli plánujou dál vytvářet další, nebo jestli tu tím pátým bude končit, uvidíme. Bohužel to není možnost si to nastavit v jiném rozlišení, mám to na 800 na 600, takže doufám, že s tím YouTube nějak vyjde. A my dáme rovnou novou hru. Je to teda klasická klikací adventura s tím, že se ocitáme ve snu a tím pádem uvidíme velice podivné věci. Jak vidíte, tak je to dělané stylem kreslením na papír, což mě se osobně docela hodně líbí. Máme tu nějaké okna. Vzali jsme střep a jasně, a pořezali jsme se výborně. Tady máme cedulku 73. Doufám, že to nebude žádný puzzle. Tak kam půjdeme? No, jdeme asi dovnitř. Aha, tak nic. Zamčené dveře. Půjdeme doprava. Tady je něco neidentifikovatelného. Aha, teď nám to asi ukouslo prst. Jo. Vidíte, nemáme ukazováček. Výborně. Tady je cedulka 99. To zavřené zatím. Nevím, co to je, jestli to je prase nebo kočka. No, každopádně je to zvíře. Na tom se shodneme. My když... No, dobře. Tady máme cedulku 51, ale když si ji přiblížíme, tak máme 15. Jsme ve snu, takže nic zajímavého. Nebo spíš nic divného. Někdo nás tu zdraví krvavým nápisem. Tady máme... Výborně. Ještě něco? Někde? Nevypadá. A tam už jít... Jo, můžeme ještě doprava. Prasklo okno a... Někdo za ním nejspíš byl. Do dveří jít nemůžem. Teď jsme tady... Zničili omítku. Někdo to na nás čumí. Právě jsme mu vypíchli očičko tady tím střepem, to jsme ale hodní. Převrátili jsme plechovku a bereme si cooking glow. Máme chňapku, výborně. Tak jdem sem. Ne, počkej, tady jsme byli, ale někdo nám to otevřel dveře a nechal nám to očičko. Puknem nahoru, je tu 33 a nemáme klíč. Teda nevím, jestli budeme potřebovat klíč, asi jo. Půjdeme zpátky. Oj. Aha, má sekáček, to bude ten řezník. Jo, přišli jsme o prst, výborně. Tady nám leží. A viděli jsme tady, že byly na podlaze 4 klíče, které asi nejspíš budeme potřebovat, takže jdem doleva a jdem hledat klíče. A tady je první klíč. 33. Kde bylo 33? Ne, 73. Oh, máme tu hrobeček. Vzali jsme větvičku, tady je ptáček na tom. Sakra, to jsou zvuky. Rozhodně to není nic hororového. Je to prostě jen taková adventurka na zabavení a na pobavení. Tady nic. Je 51 nebo 15 a... Ne. Tady byla, že? 33, jasně. Aha. Máme tu oběšence. Který nám propadl podlahou. Tady máme domeček pro myši. Nic nemůžu vzít. Co to je? Sakra. O, klíč. K 51. Půjdem dolů? Můžem dolů? Můžem dolů. Oběšenec je sice mrtvý, ale kouká na nás poza dveří a tady má lano. Super, vzali jsme lopatu, jež mi budeme kopat v hrobě určitě. Já už si zpátky? Dobrý. Ne, tady ne. Pro se jedničce, že? Že máme tu sporák, nebo pec, nebo jak bych to nazvala. Jú. Aha.
Dobře. Mohlo by nám to ucvaknout prst, kdybychom neměli tu větvičku, asi. Asi jo. Ještě něco někde. Furt to, ta prasokočka. Doleva. Asi půjdeme k tomu hrobu, že jo? A zkusíme vykopat. No, jasně, že jo. Aha, vykopali jsme řezníka. Super. A zase nám uříznulo další prst. A tady jsou nějací něco, co nechci vidět, co je zač. Dobře, tak co teď? Použijem tu myší past, že bychom to dali před ty dveře, nebo teda před ty její dvířka myší. Ne, tady to nebylo nahoře, ne? Myslím. Ježišmarný. Tady. A máme myš. Aha, máme tu krysu. Mrtvou krysu. Skočíme zpátky. Kam bychom ji mohli dát? Krysu. Tady nic. Aha. Tak to byla asi kočka, no. A máme... hák. Co teď můžeme dělat? To máme furt zavřené. Takže to zkusím k tomu hrobu. A máme tu lepku. Máme další klíč, ale už nám nepíšou od čeho, takže... půjdem zkusit dveře. O, k 73. Dobře, a další klíč, super. Nic tady jiného. Nevypadá. Tak jdem zkusit další dveře. Tuším, že tady, no tyhle, přesně tyhle. OK, převrátili jsme plechovku, co to je? Výborně, vyrobili jsme si prut. A budeme asi chytat ryby, ale nechápu kde. V záchodě, ne? Budeme chytat ryby určitě. To by tak odpovídalo na sen. ne. Jdem zpátky. Ne jo, tak ne, no. Dobře. Ne, ptáček. Jo, počkej, blbost. Všechny dveře jsme otevřeli, ale máme tady... máme tu chňapku, to bychom měli k něčem použít. O, tady je duch nějaký, či čo? Byl někde nějaký hrnec nebo něco? Ne, tady je prázdný sporák a... a tady... tady nic, dolů, když se podíváme, tak je tu taky prd. To zajímavou hudbu, trošku mi to připomíná amnížu. Dovej, jestli to není s toma obšlehnuté, nebo něco. Au. Dobře. A co s tím mám? Do hrnce, jasně. A zase, jo, jasně, už mám hrnec, dobře. Já můžem vylovit rybu. Mhm. Mrtvá ryba, výborně. To vážně? Je fajn, a teď jdem na ten sporák, to není ono? Sakra. Kde to bylo? Tady to bylo. Jo, a dáme tam rybu. Mhm. A to je konec. No, je to takové, je to hodně zvláštní. Rozhodně v tom nehledejte žádnou odpověď na otázku smysla života nebo něco podobného. Prostě taková věc na pobavení a na zabavení. Se to docela líbí. No, tak jo. A příští sen bude tuším graveyard, takže se budeme hrabat asi v hlíně. A nebo kdo ví, co tam budeme dělat. Tak děkuji za pozornost, mějte se. Ciao.